Vážená komise, drazí diváci, jmenuji se Oskar Sedlák a jsem nadšenec do městské hromadné dopravy. Tato moje fascinace také určila směřování mé středoškolské odborné činnosti a proto jsem se také věnoval městské hromadné dopravě v Brně. Na tomto obrázku můžete vidět 69 lidí. Vpravo je znázorněna situace, kdy se tito lidé přepravují osobními automobily. A vlevo je vidět, že se stejný počet lidí vejde do jednoho jediného autobusu. Všimněte si, že prostor, který zabírá individuální automobilová doprava, je skutečně daleko větší, než který zabírá její alternativa, což je právě městská hromadná doprava. Toto je jeden z důvodů, proč si myslím, že je na místě snažit se o komfortní, levnou a efektivní městskou hromadnou dopravu. Povede to k méně ucpaným městům a k plynulejší dopravě. Jedním ze způsobů, jak městskou hromadnou dopravu zefektivnit, je její preference na křižovatkách. Co je to preference, bych vám rád demonstroval na této animaci. Všimněte si, že zde máme dvě křižovatky, které se na první pohled chovají úplně stejně. Na obou z nich se celkem pravidelně střídá stůj a volnost obou směrů. Mezi těmito dvěma křižovatkami je však zásadní rozdíl. Na levé z nich není nainstalována preference městské hromadné dopravy, zatímco na pravé tato preference nainstalována je. Všimněte si, jak odlišně se křižovatky budou chovat, pokud nám zleva přijede autobus. Pravá křižovatka dostává od autobusu zprávu a zařadí signál volno o něco dříve. Tím umožní autobusu plynulé projetí a poté se opět vrátí do svého původního fungování. Levá křižovatka o žádném autobusu neví. Funguje tak jako doposud a autobus si tak musí počkat na svůj signál volno, stejně jako všichni ostatní účastníci provozu. Vidíme, že preference může být pro městskou hromadnou dopravu obrovským přínosem. Abych si udělal představu o tom, jak se to má s preferencí u nás v Brně, uskutečnil jsem průzkum mezi řidiči dopravního podniku města Brna. Na můj dotazník mi odpovědělo celkem 126 respondentů. Na levém grafu můžete vidět, jaká část z nich jsou řidiči tramvaje, jaká část řidiči trolejbusu a jaká část řidiči autobusu. Na pravém grafu můžete vidět, jak řidiči hodnotí celkově svoji spokojenost s preferencí městské hromadné dopravy v Brně. Požádal jsem své respondenty, aby svoji spokojenost ohodnotili na škále od 1 do 10, přičemž 1 znamená nefunguje vůbec a 10 znamená funguje přesně jak má. Průměrná spokojenost mých respondentů je asi 3,9, což je pro mě znamením, že je zde prostor pro zlepšení. Na této mapě lze vidět křižovatky, které řidiči označovali za problematické. Barvou a velikostí jednotlivých teček je znázorněn počet řidičů, kteří jsou s danou křižovatkou nespokojení. Ta zdaleka největší křižovatka v centru Brna to je křižovatka Koliště Křenová a dalšími výraznými jsou například křižovatka Mladé Horákové Příkop, křižovatka Nové Sady, Stará Osada, Mendlovo náměstí, křižovatka u zastávky Kamenolom v Bystrci nebo třeba Stará dálnice Žibětínská. Pro účely své práce jsem si vybral těchto 9 křižovatek, které jsem následně v práci podrobněji rozebral. Každá z nich je velmi specifická svým tvarem, velikostí, zatížením z jednotlivých směrů, místními problémy a aktuálním způsobem řešení. A proto i moje práce na nich byla velmi specifická. Abyste si udělali představu o tom, jakým způsobem jsem pracoval, vybral jsem jednu z nich, kterou vám nyní blíže představím. Přesně řečeno se jedná o dvojici křižovatek. Pro vaši orientaci nacházíme se v centru Brna. Pokud byste pokračovali tímto směrem, tak dojdete k hlavnímu nádraží a pokud byste pokračovali tímto směrem, tak dojdete k Mendlovu náměstí. Zde se nachází zastávka Nové Sady a zde se nachází zastávka Soukenická, kterou obsluhují linky 7 a 8. Mě zajímalo, jak tuto křižovatku projíždí tramvaj číslo 1 a 2 ve směru z centra. Jejich trasa je označena žlutě. Červeně jsou označeny semafory u obou křižovatek. Mezi nimi je vzdálenost asi 110 metrů. Zajímalo mě, zda jsou tramvaje schopny projet obě křižovatky najednou, bez zastavení na tomto travnatém úseku. Řidiči komplikuje jízdu ještě výhybka, která se nachází zde a je označena modře. Tu totiž řidič smí projet maximální rychlostí 15 km v hodině. Pojďme se nyní celý problém rozebrat. Tramvaj dostává signál volno a rozjíždí se ze zastávky. Po asi 9 metrech dosahuje rychlosti 15 km v hodině a tento rozjezd trvá asi 42 sekund. Pokud zbylých 100 metrů pojede konstantní rychlostí 15 km v hodině, tak jak podle vyhlášky ostatně musí, tak k druhému návěstidlu přijíždí asi 24 sekund poté, co vyjela ze zastávky. Podle mého pozorování je zde však prostor pouhých 20 sekund na tento průjezd. Není tedy divu, že se řidiči snaží tuto křižovatku projet co nejrychleji, a to zpravidla na úkor bezpečnosti, jelikož překračují těch stanovených 15 km v hodině na dané výhybce.
Mám pro vás na ukázku video, které je natáčeno z tohoto místa. Pro vaši orientaci opět díváme se směrem od hlavního nádraží. Po naší levé ruce máme zastávku Nové Sady, kde právě stojí tramvaj číslo 1, kterou budeme pozorovat. Pojede přes ten tramvajový úsek a před tou červenou budovou odbočí doprava na ulici Hybešova. Až video spustím, všimněte si, že řidič vyrazí asi o 3 vteřiny dříve, než mu na semaforu padne signál pozor. Ne, že by jel na červenou, ale načasuje ten průjezd takovým způsobem, že prostě projede vedle toho semaforu přesně ve chvíli, kdy se ten signál změní. Tento řidič stihne křižovatku projet právě jen díky tomu, že se rozjel o ty 3 vteřiny dříve a také, že se rozjel na víc než 15 km v hodině a v zápětí zase brzdí, což je zbytečně neekonomické. Na tom videu to není příliš vidět, ale po 20 sekundách padne na druhé křižovatce signál stůj a v tu chvíli jsem video zastavil, abyste viděli, jak těsně řidič stihl křižovatku projet. Kromě konkrétních křižovatek jsem se věnoval preferenci městské hromadné dopravy i obecně a dal jsem dohromady některé připomínky a návrhy ke zlepšení. Za zásadní považuji vylepšení komunikace mezi řidiči dopravního podniku města Brna a dopravními inženýry brněnských komunikací. Mezi těmito dvěma subjekty sice existuje komunikační kanál, ale ten vede přes vedení obou firem, což je dle mého názoru zbytečně zdlouhavé a ztrácí se v něm informace. Přímé spojení mezi těmito dvěma subjekty by umožnilo daleko efektivnější komunikaci bez komunikačního šumu a umožnilo by daleko větší pochopení. Dále navrhuji některé technologické změny, například si myslím, že by bylo vhodné mít způsob, jak detekovat odbavení zastávky v případě, že se zastávka nachází před křižovatkou. To by se dalo docílit například detekováním uzavření dveří, případně manuální poptávkou řidiče, kdyby si řidič jednoduše stiskem tlačítka vyžádal preferenci ve chvíli, kdyby ji potřeboval. Takové řešení se mimochodem už běžně používá například ve Švýcarsku. Na této fotce můžete vidět semafor, pod kterým je dodatková tabulka, kde je napsáno bus 3, což znamená, že řidič si stiskem tlačítka číslo 3 může vyžádat preferenci. Dále navrhuji například systém, který by řidiče mohl informovat o stavu následující křižovatky, o tom, zda zde bude mít signál volno nebo stůj a případně za jak dlouho se změní. Dále navrhuji například svůj vlastní bezpečnostní systém pro křižovatky s příliš dlouhými přechody. Tento je však relativně složitý a proto se do něho teď nebudu pouštět. A na závěr také řeším otázku umělé inteligence v oboru vytváření signálních plánů a vlastním řízení křižovatky a jaké to může mít výhody a s jakými problémy je naopak potřeba počítat. Také bych chtěl na závěr říct, že brněnské komunikace i dopravní podnik města Brna si vyžádali moji práci a nyní ji využívají k vylepšování preference v Brně. Na úplný závěr bych chtěl poděkovat všem, kteří mi s mojí prací pomohli. Především bych chtěl poděkovat své interní konzultance, magistře Kateřině Vodrové, za cenné připomínky a úžasné vedení práce. Také bych chtěl poděkovat brněnským komunikacím, především pak bakaláři Tomáši Cvečkovi, inženýru Petru Jandovi a Alexandru Gorbačovi za cenné připomínky k práci a odborné konzultace. Také bych chtěl poděkovat dopravnímu podniku města Brna, jmenovitě pak inženýru Miroslavu Jičínskému a inženýru Jaromíru Ticháčkovi za poskytnutí potřebných materiálů a odborné konzultace. A samozřejmě i všem 126 řidičům, kteří mi odpověděli na můj anonymní dotazník. Na úplný závěr bych chtěl poděkovat i vám za pozornost.